Nový poznatek, to jsou asi jediné semafory v Americe, které znám, že jsou před křižovatkou. Normálně jsou za křižovatkou semafory a tady ty jsou fakt před křižovatkou. To se málo kdy děje. Tak, už jsem zůstal na mayamském letišti. Nastia teďka bude odjíždět každou chvilku a já se přesunu tam. Jsem odbavený všechno, takže už půjdu rovnou jenom na lounge a tam budu čekat, než mi to poletí. Takže tak. Ahoj! Ahoj, love ya! Už si to špaciruju tady podzemkou, teda nadzemkou, to jsou nadzemní garáže, tady je krásný urus. Jdeme dál. To je hrozně tu smrdí tráva. Občas tady smrdí tak, jak někdo vyběhne rychle z auta, a jelikož tady nejsou toalety, tak si tady někde odskočí. Ale teď tady smrdí tráva, jakože mega. No a tady jak já jdu, tak to je takzvané valet parking. Za to si musíte zaparkovat, že vám teda zaplatit, že vám to tady zaparkujou. A vlastně jediný věc je tady, jinak všude je docela natřískáno. Říkala mi paní na přepážce, že ten můj let je úplně plný. A já letím biznisem, takže v pohodě. To už jsem v letištní budově. Tady jsou všude odlety. Vidíte, tady fakt jako lidi jak natřískaných všude. To je mega natřískáno všude. No, já už sedu na tak to, co to je ta TSA kontrola. Mi úplně vypadlo, jak se to říká po našem. No, ani nevím. Prostě tady na tuhle kontrolu, jak si musíte vyzout boty a teda. Naštěstí já mám TSA pre-checkout, se to jmenuje, je to tady pro Američany, že si to můžou zřídit a já nemusím jít na žádné tady tyhle prohlídky a nic takového, nemusím se vyzovat, jenom prostě projdu, nemusím vytahovat elektroniku z batohu a tak, jenom to prostě projdu a víc neřeším, takže je to super. Pane má snowboard tady. Úplně na začátek května paní veze snowboard. Proč ne? Tady už je Swiss. Svůjko tady bope narváno. Už to jsou všichni odbavení. Já jdu tady na business class. Ještě si musím nechat otagovat tady můj kufr a batoh. Bude to všechno. Tak, to je ten security checkpoint. Píšu tam, že se čeká 13 až 17 minut, ale vidíte, já mám tady tu lineu, to TSA pre-checkout. Takže já půjdu hned, tak jdem na to. Tak už jsem odbaven, zkontrolován, trvalo to asi 3 minuty celý ten proces. Nemusel jsem vůbec čekat, je tady opravdu hodně lidí, ale ten TSA pre-checkout se opravdu vyplatí, protože nemusíte čekat žádnou řadu, nemusíte nic vytahovat z kufru, z tašky, prostě z příručáku nebo z batohu a prostě jdete úplně jak páni. Já poletím tam někde zezadu, z tady toho sektoru je, ale ta moje VIP lounge Turkish Airlines tady, oni jsou všichni v jedné alianci, tak ta je tam tím směrem. Jinak takhle to potom vypadá na tom TSA, tady jak se prochází, skenují vás, ukazujete, co máte v kufru a tak dále. Říkám, TSA pre-checkout řeší všechny vaše problémy, nemusíte vůbec nic. Je to opravdu skvělé. Jsem se tam podíval, já se půjdu najíst, trošku se tam osvěžím. Tam je normálně koupelná všecko, takže dám si tam trošku takovej veget. Mám ještě nějakou práci, vyřím nějaké maily a za cca nějaký 4 hodiny letím, no. Takže paráda. Je tady tak, to vypadá, tady je bar. To je taková sedací část
s křesílkama, tam jsou pak normálně takové židle. Vzadu je úplně odpočívárna a tam vzadu jsou toalety. A tam je potom bufet, já jsem si nabral tady tu nějakou pomazánku v housce a tam mám humus, tzatziki a nějakou zeleninu. Ale jsem jakože úplně rozhořčen, protože vypadá to tady úplně hrozně, je tady hrozný bordel. Vůbec nestěhají sklízet ze stolu, jsou protivní, tady úplně hrozně ti čišnici a čišnice, úplně jakože mega protivní. A jako šel jsem se na záchod vyčůrat a normálně jsem chodil po špičkách, protože tam to vypadá úplně tragicky. Vůbec nevím, co se děje. Dole při vstupu je fronta, hrozná fronta. Nechci tady vůbec pouštět lidi, pokud nevím, jaký to má ještě další význam. Já si vždycky myslím, že to je pro biznis a pro první třídu, ale asi to je ještě nějak jinak. Ale normálně tam lidi jako po sobě docela řvali s tím, kdo je na řadě tam jít nebo nejít. Já jsem teda s biznisem to obešel a šel jsem jako docela hned, ale normálně tady i z toho frontdesku vyhazovala, že ne, že tady prostě nikdo nebude. Lidi se bohřili, že si za to platí extra peníze a prostě fakt masakr. Jo, tady můžete vidět na stolech prostě skleničky neuklízené a tak je to prostě všude. A ty záchody jakože úplně masakr, úplně mraz. Každý rok se stříčí i dá tím víc peněz. Ty jejich služby na první třídu a na biznis a tak dále. A ty služby jsou horší. Takový, tu máme výhled. To jsou všechno international lety tady. Můžete vidět. A možná tam to malé United, ten bude něco místního. A moje letadlo je tam vzadu, ten Swiss. Zrovna nám tady přistál Avianka z Kolumbie. Se tady situace uklidnila. Je to tu uklizeno, lidí ubilo, takže to paráda. Já jsem se najedl docela fakt dobře. A teďka tady mám Bacardi s kolou a jdu dělat nějakou práci. Máme 5 hodin odpoledne, takže mám ještě 2 hodiny a 10 minut do toho, kdy začíná boarding, takže ještě hoďku a půl klidně můžu tady pracovat, tak pohoda. Já už jsem opustil lounge, mám nějakých cca 30 minut do toho, než začne boarding. Ještě se tady chci podívat po letišti, koupit když tak něco ještě sebou, když myslím si, že mám dárek úplně pro každého, ale ještě něco, kdyby náhodou. Jinak tady ten batoh byl skoro prázdný a tahnu v něm asi 10 plechovek Coca-Coly. Takže uvidíme. Je to taková sázka, dělám to každý rok. Loni jsem provezl 6, letos mám 10, tak uvidíme. Uvidíme, kam se dostanu. Já už si to kráčím k letadlu. Nevím, proč mi vždycky napadne nějaká kravina na tom letišti. Říkám si, jestli mám pro všechny dost dárků a nějaká překvapení a tak dále. A nakonec jdu a koupím si Ray-Ban Meta. Sluneční brýle od značky Ray-Ban v designu Wayfair. A mají integrovanou 4K kameru se zvukem, no. Tak zase s tím budeme vymýšlet blbosti, no. Už jdu do letadla. Check-in proběhl naprosto v pořádku. Mám sedačku 5G, takže jsem úplně hned první řada biznesu za první třídou. Teď tam zkusím nakouknout, jak to tam vypadá. Za mnou vidím matku s dítětem a otce. Doufám, že při mém štěstí zase nebudou sedět vedle mě někde, protože to se mi běžně stává, takže doufám, že nebudu mít dítě vedle sebe, tak jak na každém letu. Na to tady napísané Šáňo na přípitek. Já jsem hned tady, 5G. Tam už je první třída, můžete vidět. Dá se to tam.
sice největší pecka, tak celý tady ten bin je jenom pro mě. Mám tady sedačku, polštář, peřinu, vodu nachystanou, tady tu lampičku, to, tady pak se dá zatáhnout právě si stěna, tak mě nikdo nevidí z vedlejška. A sedačka jde celá rozložit potom na postel, takže úplně paráda. Čeká nás 8141 km do Curychu. A paní nám teďka rozdá šáňo tady. A dáme si připítek na motory, jak se říká. Poletíme. Jo, tady když se pojádáte, tak mám celé místo až dozadu. Takže já pak složím tu sedačku a budu z toho mít postel a budu spát. Thank you. Tak už to máme tady. Na zdraví. Jinak tady jsou potom sluchátka. Lampičku jsem říkal, to ukážu celé. Já jsem točil tady o tom biznisu jednou. Tak uvidíte, zase třeba přijdu na něco nového tady, tak to natočím. Já jsem se tu ještě rychle narval na záchod, než ho zlítám. Tak vidíte, tady je Swiss Herbal Lotion a Face Cream a tak dále. Tu spousta věcí, Face Spray. Tady vypadá krásně, je tu docela dost místa. Tady tyhle patří právě k tomu biznisu. Takže pohodička, čisto a vonělo zatím. Bylo to přelepený, takže jsem musel oběma rukama. Tak, a je tady kartáček, ponožky. Posledně jsem měl červené, dneska mám zelené ponožky. Tady je pasta a tady to je blíšček na píšček, neboli jelení lůj. Tam je pasta zatím, taková malinká. A earplugs, takže stín do uší. A tady je taková ta škrabožka na spaní. Ponožky. Já už těch krabiček mám doma nevím kolik. Zrovna tady od Swissu, protože s nima furt lítám. Takže kdybych chtěl někdo krabičku z letadla, tak ho můžu vzít tak, jak je celá. No a tady potom máme... Tady si zaškrtáte na tom papírku, co chcete na snídaní. A tady je výběr. Toho, co chcete na snídaní. A tady je potom menu na jídlo. Takže pojďme se na to kouknout. Aperitivy. Pivo. Tady je asi ledkové osvětlení, že nám to tak píká hnusně. Snad to bude vidět. No a ještě vemu od začátku. To je nějaká hysteria, blablabla. Tady je to menu. První kolo. A nějaký salmon. Salmon s řepou. Nebo feta cheese s mrkvičkama. A nebo... Ne, tak to je k tomu salát a tak dále. OK. Hlavní je beef tenderloin, ten se měl posledně. Pak je tady lemon chicken. A ryba, sea bass. Chickpeas, tak to bude znamenat, že to bude bez masa jídlo. Salát a dezert. Teda síry a dezert. Tady už je potom v různých jazycích. Tady je ta snídaně, to jsem říkal, že to si můžeme vybrat. A tady. Ještě furt vedle mě nikdo nesedí, tak je možné, že tady nabídka vín potom. Jsou ty aperitivy a to už konec. To si necháme. To je postav v první tří, já to rychle jenom natočím tak, jak to vypadá. Super. Vidíte si toho místa, úplně natožené nohy. Stejně ještě nedosáhnu. Tam mi zajedu na postav až tam úplně nakonec. Aha, pěkně spinkat. Zatím tady nemám žádného kolegu, tak je to dobrý. Možná poletím sám tady. Pak škoda, že tady je ten ostrůvek mezi náma.
Mohl jsem si tady udělat pořádný letiště. Já už mám nějakou nabídku, pojďme si, co mají za filmy. No, paráda. Nevím, na co se teda budu dívat. Wow, to jako všechno. No, uvidíme, však si zahrám nějakou hru. A nebo tu mám MacBook, tak si budu dívat na něco, co tam mám v MacBooku. Já jsem ještě neukázal tady té příhrádce, kterou blokují ty sluchátka. Když pohnu ze sluchátka, spadnou mi brýle. Tak tady je takový ovladač, kterým vlastně můžu ovládat tady to zařízení, tu obrazovku. Plus si tady můžu nastavovat komfort toho sedátka, té sedačky. Můžu si tam pouštět masáž a tak dále. Můžu si tady dát, jakou to bude mít podporu na ty záda, na tu lumbární část. A potom tady, jo, tady můžu si snižovat intenzitu té lampičky, až ji úplně vypnu. Tady je další lampička, jenom taková čtecí, malá. Jo. Takhle zadělám zpátky. No a tady potom je sedadlo v pozici pro přistání a vzlet. Tady je taková mezipozice, vidíte to, už se to se mnou hýbe celé. Šup. Oh, sorry. Teďka jsem asi v takové pozici, že už mám vlastně tak jako napůl sedím, napůl ležím. No a nebo můžu z toho pomocí tady toho poskládat celou postel. No. A já to vrátím zase do té polohy na start a přistání. A chci si vypnout tu funkci, ta sedačka spodní, mi připadá, jak kdyby byla napuštěná vzduchem nebo něco. A ono je to hrozně, mně to připadá takové, jak sedět na vzduchovém vaku. Nevím, proč to tak je, ale mě to úplně nevyhovuje. Já už tu mám tu snídaňovou kartu, takže vyplnil jsem tady jméno a číslo sedačky. Tady je, co chci k pití. Takže orange juice, smoothie, vodu. Čaj, jaký druh čaje, anebo jiný horký nápoj, třeba jako horkou čokoládu, filtrované kafe nebo jiné kafe, z mlíka bez mlíka, druhý těch čajů a jestli s citronem, s mlíkem, s cukrem a tak dále. A tady si zakroužkuju, co bych chtěl, mají tam croissant, nějaké Danish pastry, to znamená nějaké pečivo, roka, jogurt, fruits, jakože fresh fruits, to znamená čisté ovoce, ovocný jogurt a nějakou šunku s emmentálem. Já si to dám všecko, že? Všecko dvakrát. Ne, tady si zaškrtávám vždycky všecko a nejčastěji si dávám buď heřmánkový čaj nebo matový čaj po ránu. První kolo jídla, oříšky, hodně jsem dostal a další šáňu. A my chcou opít. Máme tady předkrm. Máslo soupeps. Tady je salmon. Losos, jsou nějaké sýry a víno a salátek, tady je zeleninový. Tak jdem do toho. Máme tady hlavní chod, krásný hovězí kousek, zapekané brambory, zeleninka, vypadá to nádherně. Se do toho pustit. Zlatý hřeb večera je desert, cheesecake s jahodou a se šláčkou. Tak
se do toho jdeme pustit taky. Pak už půjdu spát. Dobré ráno, se právě zbudil a máme hodinu 11 minut do cíle, necelých 1000 km po Curychu. Bylo to fajn, prospal jsem úplně celý let, takže šupa, podíval jsem se na film a spal jsem. Máme tady snídaní. Takhle nějak vypadá snídaně. Tady je řecký jogurt, ovocný jogurt, tady nějaký salámy, tady je pečivo, ovoce, džusíky, čaj. Jdem na to, doufám, že si trošku rozpovídám, že ještě jsem takový obluzený spánkem. Tak už jsem přistál v Curychu teďka zrovna a jsem šel přes dvě nebo tři další kontroly. Zebrali mi, co mohli, takže moje těžce nazbírané Coca-Coly americké na mojemském letišti skončily v koši na curychském letišti a pokračuju dál hledat gate. Vůbec netuším, kde mám kufry, ani jestli ty kufry mám vyzvedávat nebo nemám ty kufry vyzvedávat, nikdo to tady neví. Na všech kioskách nikdo nepracuje. Někdy zastavím, kdybych se zeptal, ale prostě se tu nepracuje. Jsou to jenom duty free shopy všude a všechno, no. Takže uvidíme, no. Jdu zhánět další okýnko, kde mi snad řeknou něco víc. A jinak přistanu v Praze s batohem a s kufremaním. Uvidíme. Já už jsem dorazil na hotel. Mám pokoj 312, jdem to zkontrolovat. Jak to tady vypadá? Vstup, zrcadlo, chodbička taková, klimatizace, paráda, televize, pracovní stůl, potom tady takový konferenčáček s křeslem, velká postel, super. Tady by měl být bar někde. Ano, je tady bar. Vyskladaný, super. Tady jsou skleničky tenhle. A tady je šatník. Jeden, druhej. Safe. Krásně vybavený hotelový pokoj, úplně paráda. Čistěvčko, vonavoučko a tady by měla být koupelna. Wow, to je prostorná. Hledám světlo. Jo, já musím vlastně na tu kartu. Kartu tady. Šuho. A už nám to svítí všude. Dokonce dvoj umyvadlo tady. Obrovská vana. Jo, to se mi líbí. Obrovské zrcadlo. A tady je záchod. A sprcha. Tady je sprcháč, můžete si takhle zavřít dveře do sprcháče a máte otevřeno na záchod, anebo si jdete na záchod a chcete si zavřít dveře, no tak to zavřete takhle celé. Super, to je vymýšlené, ještě vám ukážu výhled potom.
ještě si mám slíbil výhled, tak takový mám výhled. Tam je Národní divadlo. Tady je někde, zatím by měl být tančící dům jistý, nebo tak něco. A tady teče Vltava. A tam je Petřín nahoře, za tady tím domem. Střelecký dům, myslím, že se to tu jmenuje. Krásně, úplně v centru. Půjdu na plavku se projít.